Janovo evangelium bylo napsáno 2 generace po ukřižování Ježíše Krista. V oné době byl Jeruzalém pod římskou nadvládou. I když bylo ukřižování pro Římany obvyklou formou trestu, židovský zákon ho neznal. Ježíš a jeho učedníci byli Židé. Evangelium odráží periodu sporu a nepřátelství mezi rodící se církví a vládnoucím kněžstvem židovského národa, jaká se do té doby nikdy nevyskytla. Tento film je pravdivým stvárněním tohoto evangelia. Televize Noe uvádí Život Ježíše Krista. Část první. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha a ve všem bylo Bohu podobné. Od počátku bylo u Boha a všechno bylo skrze to slovo stvořeno. Bez toho slova nebylo učiněno nic. V něm byl život a tento život byl světlem lidí. To světlo září v temnotě, ale temnota se před ním uzavřela. Povstal jeden, jehož poslal Bůh. Jmenoval se Jan. Měl být svědkem toho světla a měl všechny odkazovat k němu, aby ho poznali a přijali. On sám nebyl tím světlem. Měl jen k tomu světlu ukazovat. Pravé světlo, které přišlo do světa a nyní osvěcuje všechny lidi, je on, který je tím slovem. On, to slovo přebývalo ve světě. Svět jim byl stvořen a přece ho nepoznal. Přišel do svého vlastního stvoření a přece ho lidé odmítli. Ale všem, kteří ho přijali a důvěřují mu, dal právo stát se Božími dětmi. Nestanou se jimi, když se narodí jako lidé nebo lidskou vůlí a konáním. Nýbrž proto, že jim Bůh dá nový život. Ano, slovo se stalo člověkem, skutečným člověkem z masa a krve. Žil mezi námi a my jsme viděli jeho moc a vznešenost. Božskou vznešenost, kterou mu dal Bůh. Jemu, svému jedinému synu. V něm jsme se setkali s celým božstvím a věrností. Jan vystoupil jako svědek. To je ten, o němž jsem řekl. Po mně přijde někdo. Kdo je nade mnou, neboť byl dříve, než jsem se narodil. Obdaroval nás ze svého bohatství a všechny nás zahrnul nekonečnou dobrotou. Skrze Mojžíše nám dal Bůh zákon. V Ježíši Kristu jsme se ale setkali s jeho dobrotou a věrností. Žádný člověk nikdy neviděl Boha. Jen jeden, který je sám Bohem a s nímž je Bůh v nejužším společenství, nám řekl a ukázal, kdo je Bůh. Vůdčí muži, mocní Jeruzaléma, poslali kněze a levity k Janovi. Kdo jsi? Tehdy vypověděl Jan jako svědek. Nevyhýbal se odpovědi, nýbrž dosvědčil naprosto jasně. Nejsem Mesiáš. A kdo jsi? Jsi Eliáš? Ten také ne. Očekávaný prorok? Ne. Tak nám řekni, kdo jsi. Muži, kteří nás poslali, očekávají odpověď.
Co říkáš sám o sobě? Jan odpověděl. Jsem hlas volajícího na poušti. Připravte cestu, po níž přijde pán. Mezi poslanými byli také farizejové. Ptali se Jana. Když nejsi ani spasitel, ani Eliáš a ani ten prorok, proč potom křtíš? Křtím jen vodou. Ale uprostřed nás už stojí ten, jehož neznáte, a který přijde po mně. Nejsem hoden, abych mu rozvázal sandály. To se odehrálo v Betánii, na druhé straně Jordánu, kde Jan křtil. Když Jan druhý den uviděl, jak k němu Ježíš přichází, řekl: Hle, beránek Boží, který snímá hřích celého světa. O něm jsem mluvil, když jsem řekl: Po mně přijde někdo, kdo stojí nade mnou, neboť dříve, než jsem se narodil, už tady byl. Ani já jsem ho dříve neznal. Proto jsem přišel křtít vodou, aby se stal známým lidem v Izraeli. Jan k tomu vydal následující výpověď. Viděl jsem, jak na něj sestoupil duch Boží jako holubice z nebe. Dříve jsem nevěděl, že to byl on, ale Bůh, který mě pověřil, abych křtil vodou, mi řekl: Když uvidíš člověka, na něhož sestoupí duch a spočine na něm, pak budeš vědět, že je to ten, který křtí Duchem svatým. To jsem viděl a říkám, to je Boží syn. Další den stál Jan na stejném místě a dva z jeho učedníků byli s ním. Když viděl Ježíše, jak jde kolem, řekl: To je beránek Boží. Ti dva to slyšeli a šli za Ježíšem. Ježíš se otočil a uviděl, že jdou za ním. Co hledáte? Kde bydlíš? Rabi. Rabi. To slovo znamená učitel. Pojďte a uvidíte. Šli s ním, viděli, kde bydlí, a strávili s ním zbytek dne. Byly přibližně 4 hodiny odpoledne. Jeden z nich byl Ondřej, bratr Šimona Petra. Brzy na to potkal svého bratra Šimona. Našli jsme Mesiáše. To slovo znamená Kristus. Přivedl ho k Ježíši. Ježíš na něj pohlédl a řekl: Ty jsi Šimon, syn Janův. Jednou ti budou říkat Kéfas.
Kéfas je hebrejský výraz pro Petra a znamená skála. Den na to se chtěl Ježíš vydat do Galileje. Potkal Filipa a vyzval ho. Následuj mě. Filip pocházel stejně jako Ondřej a Petr z Betsaidy. Filip zase potkal Natanaela a řekl mu: Našli jsme toho, o kom psal Mojžíš a jehož ohlašovali proroci. Je to Ježíš, syn Josefův z Nazareta. Může vzejít z Nazareta něco dobrého? Podívej se. Když Ježíš uviděl přicházet Natanaela, řekl: Tady přichází pravý Izraelita. Muž bez falše. Odkud mě znáš? Viděl jsem tě pod fíkovníkem dříve, než tě Filip zavolal. Rabi, ty jsi Boží syn. Ty jsi král Izraele. Věříš tomu, protože jsem ti řekl, že jsem tě viděl pod fíkovníkem. Budou se dít větší věci. Ujišťuji vás. Uvidíte nebesa otevřená a andělé Boží, jak sestupují na syna člověka. A vystupují k nebi. Třetího dne se v Káně Galilejské slavila svatba. Byla tam také Ježíšova matka a rovněž Ježíš se svými učedníky byl pozván. Když došla zásoba vína, řekla jeho matka: Nemají už žádné víno. Ženo, to je moje, ne tvoje věc. Ještě nepřišla má hodina. Udělejte, co vám řekne. V domě stálo 6 kamenných nádob na vodu. Do každé z nich se vešlo asi 100 litrů. Potřebovali je na očišťování, které předepisuje zákon. Naplňte tyto nádoby vodou. Naplnili je až po okraj. Vezmi z toho na zkoušku a dones ji muži zodpovědnému za slavnost.
přinesli mu zkušební pohár a on ochutnal vodu, která se proměnila ve víno. Nevěděl, odkud toto víno pochází. Jen služebníci, kteří čerpali vodu, to věděli. Šel k ženichovi. Každý přináší na stůl to nejlepší víno. A když se už hosté dostatečně napijí, podává se horší víno. Ale on nechal to nejlepší nakonec. Tak Ježíš v Káně Galilejské učinil své první zázračné znamení a zjevil svou slávu a jeho učedníci v něj uvěřili. Potom šel se svou matkou, se svými bratry a se svými učedníky do Kafarnaum a zůstal tam několik dní. Když se přiblížila slavnost Paschy, šel Ježíš do Jeruzaléma. Na nádvoří chrámu uviděl obchodníky, kteří zde prodávali dobytčata, ovce a holuby. Také penězoměnci tam seděli u svých stolů. Tehdy si upletl z provazů bič a vyhnal je z chrámového nádvoří spolu s jejich dobytčaty a ovcemi. Povalil jejich stoly a smetl peníze směnárníků na zem. Prodavačům holubů poručil. Dejte to tud pryč! Nedělejte z domu mého otce tržiště! Jeho učedníci poznali smysl slov písma svatého: láska k tvému domu mě stráví. Vůdčí muži se ho ptali: jaký zázrak si učinil, že máš právo dělat něco takového? Strhněte tento chrám a ve třech dnech ho opět postavím. Necháš ho opět postavit ve třech dnech? Trvalo 46 let, než byl chrám postaven. Chrámem ale Ježíš myslel své tělo. Když vstal z mrtvých, vzpomněli si učedníci na tato slova. Tehdy uvěřili svatým spisům a tomu, co Ježíš řekl. Zatímco se Ježíš o svátku Pesach zdržoval v Jeruzalémě, uvěřili v něj mnozí, protože viděli zázraky, které vykonal. Ale Ježíš jim nevěřil a držel se od nich dál, protože je prohlédl. O lidech mu nemusel nikdo nic říkat, neboť znal lidské srdce až do základu. Jeden z farizeů byl Nikodém, člen židovské rady.
jednou v noci přišel za Ježíšem. Rabi, víme, že tě Bůh jako učitele poslal k nám. Nikdo nemůže konat takové zázraky, když s ním není Bůh. Ujišťuji tě. Jen ten může vidět Boží království, kdo se znovu narodí. Jak se může dospělý znovu narodit? Nemůže se vrátit do mateřského lůna a podruhé se narodit. Ujišťuji tě, nikdo, kdo se nenarodí z vody a z ducha, nemůže vejít do království Božího. Co přivádějí na svět lidé, je a zůstává lidské. Jen to, co se narodilo z ducha Božího, je duchovní. Nediv se tedy, když jsem ti řekl, že se všichni musíme znovu narodit z hůry. Vítr vane, kde se mu to líbí. Slyšíš jen šumění, ale nevíš, odkud přichází a kam jde. Tak je to, když se člověk narodí z ducha. Jak je to možné? Ty jsi velký učitel Izraele. A tohle nevíš? Ujišťuji tě. Mluvíme o věcech, které známe a co jsme viděli. Ale žádný z nás naši výpověď neposlouchá. Když mluvím o pozemských věcech a vy mi nevěříte, jak mi potom budete věřit, když budu mluvit o nebeských? Nikdo nevstoupil na nebesa, jen syn člověka, který sestoupil z nebe. Mojžíš vztyčil kůl s bronzovým hadem na poušti. Právě tak musí být vyvýšen syn člověka, aby všichni, kdo v něj uvěří, měli věčný život. Bůh tak velmi miloval lidi, že dal svého jediného syna. Takže nikdo, kdo se na Boha spolehne, nezahyne, nýbrž bude žít věčně. Bůh neposlal syna na svět, aby lidi odsoudil, nýbrž aby je zachránil. Kdo se drží syna Božího, nebude odsouzen. Kdo se ho ale nebude držet, už je odsouzen, protože nepřijal jediného syna Božího. Tak dochází k odsouzení. Světlo přišlo do světa, ale lidé milovali temnotu více než světlo, neboť jejich skutky byly zlé. Každý, kdo činí zlé věci, nenávidí světlo a zůstává v temnotě, aby jeho skutky nevyšly najevo. Ale kdo poslouchá pravdu, přichází ke světlu, neboť světlo činí zjevným, že byl svými skutky poslušným. Potom šel Ježíš se svými učedníky do oblasti Judeje. Tam s nimi strávil nějaký čas a křtil. Také Jan křtil v Ainon nedaleko Salému, neboť tam bylo dost vody. Stále k němu přicházeli lidé a on je křtil, neboť v oné době ještě nebyl ve vězení. Jednou se přeli někteří Janovi učedníci s jedním Židem, který křest má vyšší postavení. Rabi, vzpomeň si na muže, který tě hledal na druhé straně Jordánu a na něhož si ukazoval. Nyní také křtí a všichni jdou k němu. Co Bůh sám nedal, si nikdo nemůže vzít. Vy můžete potvrdit, že jsem řekl, já nejsem Mesiáš, jen jsem byl před ním poslán. Kdo si vezme nevěstu, je ženich. Ženichův přítel stojí vedle a když slyší hlas ženicha, jak se raduje, je naplněn radostí. Jeho vliv musí růst, můj se musí zmenšovat. Ten, kdo přichází z hůry, je nade vším. Ten, kdo pochází ze země, patří k zemi a mluví pozemským způsobem. Ten ale, který přichází z nebe, dosvědčuje to, co tam viděl a slyšel, a přece ho nikdo neposlouchá. Kdo ho poslouchá, potvrzuje tím, že Bůh říká pravdu. Ten, který byl poslán Bohem, mluví slova Boží, neboť mu Bůh dává svého ducha v plnosti bez hranic. Otec miluje syna a všechno dal do jeho ruky.
Kdo se drží syna, má věčný život. Kdo syna neposlouchá, nikdy život nenajde. Neujde božímu hněvu. Ježíš zjistil, že farizeové vůči němu spozornili, protože získal a křtil více příznivců než Jan. On sám ostatně nekřtil, to dělali jeho učedníci. Proto Ježíš opustil Judeu a šel zpátky do Galileje. Přitom musel projít Samařskem. Cestou se dostal do blízkosti vesnice Sychar, která leží nedaleko pole, jež Jákob kdysi odkázal svému synu Josefovi. Tam se nacházela Jákobova studna. Ježíš byl dlouhou cestou unaven a posadil se u studny. Bylo to okolo poledne. Tehdy přišla jedna samařská žena načerpat vodu. Dej mi doušek vody. Jeho učedníci šli do vesnice, aby koupili něco k jídlu. Ty jsi Žid, já Samařanka. Jak mě můžeš žádat, abych ti dala napít? Židé se totiž vyhýbají jakémukoliv kontaktu se Samařany. Kdyby si jen věděla, kdo tě žádá o vodu, prosila bys ty jeho. A on by ti dal vodu života. Ty přece nemáš žádný džbán a studna je hluboká. Jak chceš čerpat vodu života? Náš praotec Jákob nám zanechal tuto studnu. Jeho synové, jeho stáda, všichni z ní pili. Nechceš říct, že jsi něco víc než Jákob? Kdo pije tuto vodu, dostane opět žízeň. Kdo se ale napije vody, kterou mu dám já, ten už nebude nikdy žíznit. Dám mu vodu, která se v něm stane pramenem tryskajícím do života věčného. Pane, dej mi tu vodu. Pak už nikdy nebudu žíznit. A nebudu se muset, abych čerpala vodu. Jdi a přiveď sem svého muže. Nemám žádného muže. To souhlasí, když říkáš, že nemáš muže. Pětkrát si byla vdaná a muž, s ním žiješ, není tvůj muž. To si řekla pravdu. Vidím, že jsi prorok. Naši samařští předkové ctili Boha na této hoře. Ale vy Židé říkáte, že Jeruzalém je to místo, na němž chce být uctíván Bůh. Věř mi, ženo. Přijde čas, kdy nebudete otce uctívat ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. Vy Samařané nevíte, koho uctíváte. Ale my Židé víme, koho uctíváme, neboť spása přijde od Židů. Ta hodina přichází. Už tady je. Kdy ho skrze mocného ducha Božího lidé budou uctívat jako otce, jimž skutečně je. Budou ho uctívat, jak se mu to líbí. Bůh je duch. Všichni, kdo ho chtějí uctívat, musí být naplněni duchem pravdy. Vím, že Mesiáš přijde. A až přijde, řekne vám všechno. Já jsem to, kdo s tebou mluví. V tom okamžiku se vrátili jeho učedníci. Divili se, že ho zastihli, jak rozmlouvá se ženou. Ale nikdo se ho nezeptal, co od ní chceš, nebo o čem s ní mluvíš. Žena nechala stát svůj džbán na vodu a šla do vesnice. Pojď, je tady někdo, kdo mi řekl, co jsem kdy dělala. Co se stalo? Aby to být Mesiáš? Mesiáš. Tehdy všichni vyšli za Ježíšem. Mezitím ho učedníci povzbuzovali, rabi, je přece něco, ale on odpověděl... Žiju z pokrmu, o kterém vy nic nevíte. Tehdy si říkali mezi sebou, dal mu snad někdo něco k jídlu? Můj pokrm je to, že poslouchám toho, který mě poslal a že uskutečňuji dílo, které mi uložil. Mezi sedbou a sklizní jsou 4 měsíce. Já vám říkám, podívejte se na pole. Zrno je už zralé ke žni.
Kdo je sklidí, dostane odměnu a nashromáždí úrodu pro věčný život. Radují se ten, který tu seje, i ten, který sklízí. I to druhé přísloví, jeden seje a jiný sklízí. Neboť jsem vás poslal na pole, kde jste nepracovali. Jiní se namáhali. Vy máte jen pokračovat v jejich práci. Mnoho Samařanů na onom místě uvěřilo v Ježíše, protože ta žena dosvědčila, řekl mi všechno, co jsem kdy udělala. Když nyní přicházeli k Ježíši, prosili ho, aby zůstal. A on u nich strávil 2 dny. Tehdy jich proto mnohem více uvěřilo na základě jeho slov. Nyní už nevěříme jen proto, co si nám vyprávěla, nýbrž proto, že jsme ho sami slyšeli. Nyní víme, že je opravdu spasitel světa. Poté, co zde Ježíš zůstal 2 dny, opustil tu krajinu a šel dál do Galileje. On sám řekl, žádný prorok nic neznamená ve své vlasti. Když pak přišel do Galileje, lidé ho přátelsky přijali. Byli totiž na slavnosti Paschy v Jeruzalémě a viděli všechno, co tam během svátků učinil. V Galileji přišel Ježíš opět do Kány, kde proměnil vodu ve víno. Tehdy žil v Kafarnaum královský úředník, jehož syn byl nemocný. Když uslyšel, že Ježíš přišel z Judeje do Galileje, obrátil se na něj a prosil ho. Přijď přece do Kafarnaum a uzdrav mého syna, umírá. Vy všichni věříte, když vidíte zázraky, které budí obdiv. Pane, pojď se mnou. Než moje dítě zemře. Jdi. Tvůj syn bude žít. Věřil slovu, kterému Ježíš řekl, a šel. Už když byl na cestě, mu přišli naproti jeho služebníci a informovali ho. Pane, tvůj syn žije. Ptal se, od kdy se mu vede lépe. Včera, hodinku popolední, horečka přestala. Tehdy otec pochopil, že se to stalo ve stejné hodině, kdy mu Ježíš řekl, tvůj syn bude žít. Uvěřil v Ježíše on i celý jeho dům. Toto druhé zázračné znamení Ježíš učinil, když přišel z Judeje do Galileje. Brzy na to byl jeden židovský svátek a Ježíš šel do Jeruzaléma. U ovčí brány se nachází rybník s 5 otevřenými halami. Hebrejsky se nazývá Bethesda. Velké množství nemocných pobývalo stále v těch halách. Slepí, chromí a lidé s odumřelými údy. Mezi nimi byl také muž, který byl nemocný 38 let. Ježíš ho tam viděl ležet. Poznal, že ten muž už dlouho trpí kvůli své nemoci.
Chceš se uzdravit? Nemám nikoho, kdo mi pomůže. Když to zkusím sám, je tam vždycky už někdo přede mnou. Stávej. Vezmi svou rohož a jdi. Ve stejném okamžiku se ten muž uzdravil. Vzal svou rohož a mohl opět chodit. Den, kdy se to stalo, byla sobota. Někteří z vůdčích židů proto řekli uzdravenému: dnes je sobota. Provinuješ se proti zákonu, neseš rohož. Muž, který mne uzdravil, mi řekl, vezmi svou rohož a jdi. Kdo je ten muž, který ti to přikázal? Ale on o tom nemohl nic říct, neboť Ježíš už místo opustil kvůli mnoha lidem. Později ho Ježíš potkal v chrámu. Poslouchej, jsi teď zdrav. Nedělej nic nespravedlivého. Uzdravený odešel a informoval vůdčí židy, že to byl Ježíš, kdo ho uzdravil. Tehdy začali Ježíše pronásledovat, protože uzdravoval v sobotu. Ježíš jim ale řekl: můj otec stále pracuje. A proto i já pracuji. Na to byli ještě pevněji rozhodnuti ho zabít. Neboť Ježíš nejen porušoval předpisy o sabatu, ale on dokonce tvrdil, že je Bůh jeho otec a stavěl se tak naroveň Bohu. Ježíš odvětil na jejich výčitky: ujišťuji vás, syn člověka nemůže dělat nic sám. Může jen to, co vidí, že dělá jeho otec. To dělá také syn. Otec miluje syna a ukazuje mu vše, co sám dělá. Ukáže mu ještě větší činy, takže všichni budete žasnout. Jako otec probouzí mrtvé a vrací jim život, tak také syn dá život komu chce. On sám nesoudí. Soudcovskou moc dal otec synovi, neboť všichni mají syna ctít tak jako otce. Kdo nectí syna, nectí ani otce, který ho poslal. Ujišťuji vás všechny. Ti, kteří mě slyší a věří tomu, kdo mě poslal, mají věčný život. Nepřijdou před Boží soud, smrt mají již za sebou. Ujišťuji vás. Přijde ta hodina. A ta hodina již přišla, kdy mrtví uslyší hlas Božího syna. A kdo ho uslyší, bude žít. Jako otec, který je dárcem života, tak propůjčil také synovi moc darovat život. A moc soudit, protože je syn člověka. Nedivte se tomu. Přichází hodina, kdy mrtví v hrobech uslyší jeho hlas.
Ti, kdo konali dobro, vstanou a žijí. Ti, kteří činili zlé, vstanou a budou odsouzeni. Nemohu dělat nic sám od sebe. Soudím tak, jak mi říká Otec, a jeho soud je spravedlivý. Neboť neprosazuji svou vůli. Nýbrž toho, kdo mě poslal. Kdybych chtěl být svědkem sám pro sebe, nemělo by to, co říkám, žádnou průkaznost. Jiný svědek vypovídá v můj prospěch. A já vím, že o mě říká pravdu. Jan před posly, které jste k němu vyslali, vystoupil jako svědek pravdy. Nepotřebují žádného svědka, na Jana odkazují jen proto, abyste byli zachráněni. Jan byl jako lampa. Hořel, svítil. Vy jste chtěli mít potěšení z jeho světla. Mám svědectví na své straně, které daleko překonává to, co o mě Jan řekl. Co dělám? Jsou skutky, které mi Otec uložil, abych je vykonal. Mluví v můj prospěch a potvrzují, že mě můj Otec poslal. Otec sám těmito skutky vypověděl v můj prospěch. Vy jste ho nikdy neslyšeli a nikdy neviděli. Slovo v písmech vám už není nic platné, protože nevěříte v toho, kdo mě poslal. Zkoumáte svatá písma a jste přesvědčeni, že v nich najdete věčný život, ale právě ona ukazují ke mně. A vy nepřicházíte ke mně, abyste měli věčný život. Nepřišel jsem, abych byl uctíván lidmi. Vím, k jakému druhu lidí patříte. Není žádná láska k Bohu ve vašich srdcích. Přišel jsem z pověření svého Otce, ale vy mě nechcete přijmout. Když ale někdo přijde z vlastního pověření, přijmete ho. Kladete důraz, abyste byli potvrzeni druhými. Ale nehledáte potvrzení u Boha. Jak byste měli věřit ve mně? Nemusíte si ale myslet, že vás budu žalovat u svého Otce. Mojžíš, v jehož přímluvu doufáte, je ten, který vás obžalovává. Kdybyste opravdu věřili Mojžíšovi, věřili byste i mně, neboť on psal o mně. Ale když nevěříte tomu, co napsal, jak můžete věřit tomu, co říkám? Potom Ježíš plul po Galilejském jezeře, které se také jmenuje Tiberiacké. Následovalo ho množství lidí, protože viděli jeho zázraky na nemocných. Ježíš vystoupil nahoru a posadil se se svými učedníky. Bylo to krátce před židovským svátkem Pesach. Ježíš se rozhlédl a uviděl, jak k němu přichází množství lidí. Kde můžeme koupit chleba, aby dostali najíst? To řekl, aby Filipa vyzkoušel. On sám už věděl, co učiní. Aby každý dostal jenom kousek, nestačilo by ani 200 stříbrných, abychom ho koupili. Ondřej, jiný učedník, bratr Šimona Petra, řekl: Zde je nějaký chlapec, který má 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co je to pro takové velké množství lidí? Ať se ti lidé posadí. Na tom místě bylo plno trávy. Posadili se.
Bylo tam asi 5000 lidí. Ježíš vzal chleby, vyslovil nad nimi děkovnou modlitbu a rozdělil je lidem. S rybami učinil to samé. A všichni měli dost k jídlu. Když se všichni nasytili, řekl svým učedníkům: Sesbírejte zbytky chleba. Nesmí se nic zničit. Učinili to a naplnili 12 košů zbytky. Tolik zbylo z 5 chlebů. Když lidé viděli zázrak, který Ježíš učinil, řekli, to je opravdu ten prorok, který má přijít na svět. Ježíš si všiml, že byli odhodláni ho silou učinit svým králem, a proto se opět vrátil nahoru, aby byl zcela sám. Když nastal večer, sestoupili jeho učedníci k jezeru. Nastoupili do člunu, aby se přes jezero vrátili do Kafarnaum. Nastala noc a Ježíš k ním stále ještě nepřišel. Byla veliká bouřka a na vodě se tvořily vysoké vlny. Učedníci urazili asi 5 kilometrů, když spatřili náhle Ježíše, jak jde po vodě. A jak se blíží k jejich člunu, zmocnil se jich strach. Nebojte se, já jsem to. Vzali ho k sobě do člunu. A v tom byli už na břehu, kam se chtěli dostat. Množství lidí, které zůstalo na druhém břehu, si vzpomínalo druhý den na to, že byl na břehu jen jeden člun. Lidé věděli, že Ježíš nenastoupil do člunu a jeho učedníci odjeli bez něho. Na břehu ale byly jiné čluny, které přijížděly z Tiberiady. Stáli blízko místa, kde Ježíš vyslovil děkovnou modlitbu a kde množství lidí jedlo chleba. Když ale lidé viděli, že tam Ježíš není a jeho učedníci také ne, nastoupili do těchto člunů, jeli do Kafarnaum a chtěli tam vidět Ježíše.
Našli ho skutečně na druhé straně jezera a ptali se ho: Rabi, jak jsi se sem dostal? Ujišťuji vás. Hledáte mě, protože jste se nasytili chlebem. Ne proto, že rozumíte mým zázrakům. Neusilujte o pomíjivý pokrm. Nýbrž o pokrm, který uchovává pro věčný život. Pokrm vám dá syn člověka, neboť ho potvrdil Bůh, jako toho, kdo je jím poslaný. Co musíme učinit, abychom plnili vůli nebeského Otce? Bůh od vás žádá jedno. Věřte v toho, kterého poslal. Nechej nás spatřit zázrak, abychom ti mohli věřit. Co uděláš? Naši předkové jedli manu na poušti. Ve svatých písmech čteme: On jim dával k jídlu chléb z nebe. Ujišťuji vás. Není to Mojžíš, kdo vám dal chléb z nebe. Je to můj Otec, který vám dává chléb z nebe. Skutečný chléb Boží je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. Já jsem chléb, co dává život. Dávej nám ho neustále. Kdo ke mně přichází, nebude hladovět. Kdo se mě přidrží, nebude žíznit. Už jste viděli mé skutky, ale nevěříte mi. Všichni, které mi Otec dává, přijdou ke mně. Kdo ke mně přijde, nebude odmítnut. Přišel jsem z nebe, ne abych činil, co chci. Nýbrž, co chce ten, kdo mě poslal. A ten, který mě poslal, chce, abych nestratil nikoho z těch, které mi svěřil. Mám je probudit k životu v poslední den. To je vůle Otce. Aby všichni, kteří vidí Syna a věří v něj, měli věčný život. Vzkřísím je k životu v poslední den. Ti, kteří ho poslouchali, reptali, protože řekl: Já jsem ten chléb, který sestoupil z nebe. Tento muž je Ježíš, syn Josefův, nebo není? Známe jeho otce a matku. Jak může tvrdit, že přichází z nebe? Přestaňte se spolu hádat. Jen ti mohou přijít ke mně, které Otec jinž mě poslal. Přivede ke mně. A já je všechny vzkřísím v poslední den. Proroci píší: Všichni budou vyučeni od Boha. Kdo Otce poslouchá a učí se od něj, přijde ke mně. Ne, že by nějaký člověk Otce spatřil. Jen jeden, který přišel od Boha, viděl Otce. Ujišťuji vás. Kdo ve mně věří, má věčný život. Já jsem chléb života. Vaši předkové jedli manu na poušti a zemřeli. Ale chléb, který sestupuje z nebe, je takový, že nezemře, kdo z něj jí. Jsem živý chléb, který přišel z nebe. Kdo z tohoto chleba jí, bude žít věčně. Chléb, který dám, je mé tělo. Dám ho, aby mohli mít věčný život. To vyvolalo ostrý spor. Jak nám můžeš dát k jídlu svoje tělo? Ujišťuji vás. Když nebudete jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít podíl na životě. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má věčný život. A já ho vzkřísím v poslední den. Neboť mé tělo je skutečný pokrm a moje krev je skutečný nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, je ve mně.
a já v něm. Otec života mě poslal. Žiju skrze něj. Právě tak bude žít skrze mě každý, kdo mě jí. Toto je ten chléb, který přišel z nebe. Je to něco jiného, než jedli naši předkové. Oni zemřeli. Kdo jí tento chléb, ten bude žít věčně. To řekl Ježíš v synagoze v Kafarnaum. Když to slyšeli, řekli mnozí, kteří se k němu připojili, to, co tady říká, je příliš. Něco takového se nedá poslouchat. Ježíš věděl, že reptali, a řekl jim. Nad tím se pohoršujete? Počkejte, až uvidíte syna člověka vracet se tam, kde byl předtím. Boží duch ožije. Lidské možnosti nic nezmohou. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou naplněna tímto duchem. A někteří z vás nemají víru. Ježíš totiž od počátku znal ty, kteří ho nepřijmou, a věděl také, kdo ho zradí. Z tohoto důvodu jsem vám řekl. Jen ti mohou přijít ke mně, které k tomu uschopní otec. Když to slyšeli, mnoho přívrženců se od něj odvrátilo a už s ním nechtěli chodit. A vy? Chcete mě také opustit? Pane, ke komu bychom šli? Tvoje slova přinášejí věčný život. Věříme a víme, že ty jsi ten, v němž se setkáváme s Bohem. Vás 12 jsem sám vyvolil. Ano. Přesto je jeden ďábel. Myslel Jidáše, syna Šimona Iškariotského. Jidáš byl ten, který Ježíše později zradil. Jeden z kruhu 12. Potom chodil Ježíš po Galileji. Držel se daleko od Judeje, protože vůdčí muži ho tam chtěli zabít. Před dveřmi byl židovský svátek stánků. Tehdy mu řekli jeho bratři, neměl bys zde zůstat, nýbrž bys měl jít do Judska, aby tam tvoji příznivci spatřili velké skutky, které konáš. Když chce být někdo známý, neschovává se jako ty. Když už děláš zázraky, ať to ví celý svět. Ani jeho bratři mu nevěřili. Můj čas ještě nepřišel. Pro vás se hodí každý čas. Vás nemůže svět nenávidět. Ale já dosvědčuji, že jeho skutky jsou zlé. Jděte vy na ten svátek. Já na tento svátek nepůjdu. Protože můj čas ještě nepřišel. To jim řekl a zůstal v Galileji. Poté, co jeho bratři odešli na svátek do Jeruzaléma, přišel Ježíš za nimi, ale neukázal se na veřejnosti. Vůdčí muži ho hledali mezi návštěvníky. Kde je, ptali se. V davu se o něm hodně šeptalo. Ten muž je dobrý, mysleli si někteří. Jiní odporovali, ne, je to svůdce lidu. Ale nikdo o něm nemluvil otevřeně, protože měli strach před vůdčími muži. Už uběhla polovina týdne svátků, když Ježíš odešel do chrámu a učil lid. Vůdčí muži byli velmi udiveni. Jak je možné, že tak dobře zná svatá písma, když nechodil do školy? Učení jsem si nevymyslel, mám je od Boha, který mě poslal. Kdo chce poslouchat Boha, zjistí, je-li moje učení od Boha. Nebo zda jsou to moje myšlenky. Kdo přednáší své vlastní myšlenky, tomu jde jen o vlastní čest. Kdo ale hledá čest toho, kdo ho poslal, na něm není nic falešného. Mojžíš vám přece dal zákon, ale nikdo z vás ho nenásleduje.
Dokonce mě chcete zabít. Jsi asi posedlý zlým duchem. Kdo má v úmyslu tě zabít? Uskutečnil jsem zázrak. A vy jste pohoršeni. Mojžíš nařídil obřízku vašich synů. Ale nebyl to Mojžíš, nýbrž vaši praotcové, kdo ji zavedl. Obřezáváte sami své syny v sobotu. Protože Mojžíš nařídil, že mají být obřezáni osmý den. Proč se hněváte na mě, že jsem v sobotu uzdravil člověka? Nesuďte podle vnějšího zdání, nýbrž podle skutečného zákona. Někteří lidé v Jeruzalémě řekli, není to ten, kterého chtějí zabít? Mluví na veřejnosti a nikdo mu to nezakáže. Že by členové rady došli k přesvědčení, že je to zaslíbený zachránce, ale až zachránce jednoho dne vystoupí, nebude nikdo vědět, odkud přichází, a původ tohoto člověka přece všichni známe. Ježíš, který právě učil v chrámu, zvolal mocným hlasem. Opravdu víte, kdo jsem a odkud přicházím? Nepřišel jsem z vlastního pověření. Ten důvěryhodný je ten, kdo mě poslal. Vy ho neznáte, ale já ano. Protože od něj přicházím. Neboť mě poslal. Tehdy ho chtěli zatknout. Ale nikdo na něj nemohl vztáhnout ruku, neboť jeho hodina ještě nepřišla. Mnoho lidí ze zástupu v něj uvěřilo. Až přijde spasitel, může učinit více zázraků než tento muž? Farizeové slyšeli, že lidé o Ježíši tak mluvili. Na jejich podnět poslali velekněží několik členů chrámové stráže, kteří ho měli zatknout. Budu s vámi jen krátký čas. Pak se vrátím k tomu, který mě poslal. Budete mě hledat, ale nenajdete. Neboť tam, kde budu, se nedostanete. Velekněží si říkali, kam chce jít, že ho nebudeme moct najít. Chce odjet do ciziny, nebo přednášet své učení pohanům? Říká, budete mě hledat, ale nenajdete mě. Neboť tam, kde budu... Co tím myslí? V poslední den svátků předstoupil Ježíš před zástup a zvolal. Kdo žízní, ať přijde ke mně. A kdo ve mně věří, ať se napije. Neboť v písmech stojí, z jeho nitra bude příštit voda života. Ježíš tím myslel ducha Božího, jehož obdrží ti, kteří ho přijmou ve víře. Tehdy duch ještě nepřišel, protože Ježíš nebyl vzat do Boží slávy. Když lidé v zástupu uslyšeli toto Ježíšovo slovo, řekli někteří, tento muž je opravdu ten prorok, ale spasitel nepřijde z Galileje. V písmech stojí, že má Mesiáš původ u krále Davida a narodil se v Betlémě, městečku Davidově. Dav byl rozdílného mínění, pokud jde o něj. Někteří by ho nejraději zatkli, ale nikdo na něj nemohl vstáhnout ruku. Chrámová stráž se vrátila. Velekněží a farizeové se jich ptali, proč jste ho nepřivedli? Ještě nikdo nemluvil jako on. Ty ses také nechal svést? Znáš někoho z velerady nebo jen jednoho farizeje, který bere jeho nárok vážně? Dav nezná Mojžíšův zákon. A proto stojí pod Boží kletbou. Tehdy řekl Nikodém, farizeus a člen rady, který Ježíše také jednou vyhledal. Podle našeho zákona nesmí být nikdo odsouzen, dokud nebyl vyslechnut a nebyl usvědčen z trestného činu. Takže, ty jsi také z Galileje?
Čti svatá písma. Pak uvidíš, že prorok nepřijde z Galileje. Pak šli všichni domů, ale Ježíš šel k Olivové hoře. Další ráno se velmi brzy vrátil do chrámu. Posadil se a mluvil k lidem o Boží vůli. Tehdy předvedli učitelé zákona a farizeové ženu, která byla přistižena při cizoložství. Postavili ji do středu a řekli Ježíši: Učiteli! Tato žena byla přistižena, když se dopouštěla cizoložství. V zákoně nám píše Mojžíš, abychom ženu ukamenovali k smrti. Co k tomu řekneš? Touto otázkou mu chtěli nastražit léčku, aby ho mohli obžalovat. Ale Ježíš psal jen prstem na zem. Když se nepřestávali ptát, napřímil se a řekl jim: Kdo z vás se nikdy nedopustil hříchu, ať po ní hodí kámen. Pak se znovu sehnul k zemi a pokračoval v psaní. Když to slyšeli, odcházeli jeden po druhém. Starší odešli nejdříve. Nakonec zůstal Ježíš sám s tou ženou, která tam stále ještě stála. Opět se napřímil. Kde jsou? Nezůstal nikdo, kdo by tě odsoudil? Už nikdo. Pak tedy já tě taky neodsuzuji. Běž. Ale už nehřeš. Ježíš dál mluvil k farizeům. Já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, bude mít světlo života a nebude tápat v temnotě. Jsi svědek ve vlastní záležitosti. Co říkáš, nic nedokazuje. Ne. Dokonce i když jsem sobě svědkem, to, co říkám, je pravda. Vím totiž, odkud jsem přišel a kam jdu. Vy ale nevíte, odkud přicházím a kam jdu. Vy soudíte podle lidských měřítek. Já neodsuzuji nikoho. Když ale vynáším soud, je to založeno na pravdě. Protože tu nestojím sám. Je to můj soud a soud mého otce. Ve vašem zákoně je psáno, výpověď dvou svědků je platná. Já jsem sám sobě svědkem. A otec, který mě poslal, vystupuje pro mě jako svědek. Kde pak je tvůj otec? Neznáte ani mě, ani mého otce. Kdybyste mě znali, znali byste i mého otce. To všechno řekl Ježíš, když učil v chrámu. A žádný ho nemohl zatknout, neboť jeho hodina ještě nepřišla. Odejdu a budete mě marně hledat. A zemřete ve své nevěře. Kam odejdu, nemůžete přijít. Že nemůžeme přijít tam, kam odchází?
nechce snad spáchat sebevraždu? Vy jste z tohoto světa zdola. Já přicházím z hůry. Vy patříte k tomuto světu, ale já nejsem z tohoto světa. Řekl jsem vám, že zahynete ve své nevěře. Zahynete ve své nevěře. Nebudete-li věřit, že jsem tím, kým jsem. Ty, kdo jsi? Co s vámi ještě mluvím? Sice bych vám mohl říct o vás ještě mnohé, ale ten, který mě poslal, přislíbil. A já říkám jen to, co jsem slyšel od něj. Nerozuměli, že Ježíš mluvil o otci. Až vyvýšíte syna člověka, pochopíte to. Jsem ten, kdo jsem. Pak také poznáte, že nekonám nic sám od sebe. Nýbrž říkám jen to, co mě naučil můj otec. Ten, který mě poslal, při mě stojí a nenechává mě samotného. Jestliže konám to, co se mu líbí. Když to Ježíš řekl, uvěřilo v něj mnoho lidí. Pokud na tom založíte svůj život, budete mými učedníky, poznáte pravdu. Pravda vás osvobodí. Máme svůj původ u Abrahama a nikdy jsme nesloužili jako otroci. Co myslíš, když říkáš, budete svobodní? Ujišťuji vás. Kdo hřeší, je otrokem hříchu. Otrok nepatří vždy k rodině, jen syn k ní navždy patří. Když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Vím, že máte svůj původ u Abrahama, přesto jste mě chtěli zabít. Protože nenecháte moje slovo přebývat v sobě. Mluvím o tom, co mi ukázal můj otec. Náš otec je Abraham. Kdybyste opravdu byli Abrahamovi děti, jednali byste v jeho duchu. Všechno, co jsem učinil, bylo předat vám pravdu od Boha. Pokoušíte se mě zabít. Abraham by to neudělal. Jednáte jako váš skutečný otec. Bůh je náš jediný skutečný otec a jsme jeho pravé děti. Kdyby byl Bůh váš otec, milovali byste mě. Neboť k vám přicházím od Boha a jsem zde. Nepřišel jsem se svým vlastním příkazem. Nýbrž on mě poslal. Proč nerozumíte tomu, co říkám? Protože jste neschopní přijmout mé slovo. Jste děti ďáblovi, on je váš otec. A vy chcete vykonávat jen to, co se mu líbí. On byl od počátku vrahem. Nikdy neměl nic společného s pravdou, protože v něm není pravda. Když lže, odpovídá to jeho podstatě. Neboť je lhář a otec veškeré lži. Protože říkám pravdu. Jen proto mi nevěříte. Kdo z vás mi může dokázat nějaký hřích? Když říkám pravdu, proč mi nevěříte? Kdo má Boha za otce, slyší Boží slovo. Vy nemáte Boha za otce. Proto to nechcete slyšet. Máme pravdu, že si nějaký Samařan posedlý zlým duchem. Nejsem posedlý. Prokazuji otci čest, ale vy mnou pohrdáte. Nevyhledávám slávu pro sebe. Někdo jiný ji hledá a on je soudce, který mluví v můj prospěch. A já vás ujišťuji. Kdo se řídí mým slovem, nikdy nezemře. Teď víme, že s tebe mluví zlý duch. Abraham zemřel, proroci zemřeli. A ty říkáš, že kdo se řídí tvým slovem, nezemře? Náš otec Abraham zemřel. Nechceš přece tvrdit, že jsi více než Abraham. Také proroci zemřeli. Za koho se pokládáš? Kdybych chtěl uctívat sám sebe, sláva by neměla hodnotu. Ten, kdo mě oslavuje, je otec, o němž říkáte, že je váš Bůh. Nikdy jste ho nepoznali, ale já ano. Kdybych tvrdil, že ho neznám, byl bych lhář jako vy, ale já poslouchám jeho slovo. Váš otec Abraham se těšil z toho, že měl prožít můj příchod. Prožil ho a byl šťastný. Tobě není ani 50 a tvrdíš, že jsi viděl Abrahama. Ujišťuji vás,
než se Abraham narodil. Byl jsem já. Tehdy zvedli kameny a chtěli ho zabít. Ale Ježíš odešel do bezpečí a opustil chrám. Cestou Ježíš uviděl nějakého muže, který byl od narození slepý. Rabí, kdo je vinen, že se narodil slepý? Zřešil on? Nebo jeho rodiče? Jeho slepota nemá nic společného s jeho hříchy ani jeho rodičů. Je slepý, aby se ukázala Boží moc. Dokud je den, musíme konat skutky Boha, který mě poslal. Přichází noc, v níž už nikdo nebude moci působit. Dokud jsme ve světě, jsme světlo světa. Když to Ježíš řekl, vzal hlínu do ruky, plivl na ni a rozmíchal bláto svou slinou. Natřel kaši na oči toho muže. Jdi k rybníku Siloe a umýj se. Siloe znamená poslaný. Muž tam šel a umyl si obličej. Když se vrátil, byl schopen vidět. Tehdy řekli jeho sousedé a lidé, kteří ho předtím znali jako žebráka, není to snad ten muž, který vždy seděl na cestě a žebral? To je on! Ne, to není on. Je mu jen podobný. Jsem ten muž. Jak to, že najednou můžeš vidět? Muž jménem Ježíš udělal bláto, natřel mi oči a řekl dík rybníku Siloe a umyj si obličej. Udělal jsem to a hned po umytí jsem viděl. Kde je? To nevím. Přivedli muže, který byl slepý, před farizeje. Den, kdy Ježíš udělal kaši a uzdravil slepého, byla sobota. Také farizeové se ho ptali, jak nabyl zraku.
Natřel mi bláto na oči. Umyl jsem si tvář a teď mohu vidět. Když to učinil, nemůže být od Boha, protože nedodržuje předpis o sobotě. Jak může někdo, kdo je hříšník, konat takové zázraky? Mínění byla různá. Říkáš, že tě uzdravil ze slepoty. Co si o něm myslíš? Je to prorok. Farizeové mu ale nechtěli věřit, že byl slepý a nyní může vidět. Zavolali jeho rodiče a vyslechli je. Je to váš syn? Tvrdíte, že se narodil slepý. Jak je možné, že teď může vidět? Víme, že se náš syn narodil slepý. Ale netušíme, jak to, že se nyní stal vidoucím, nebo kdo mu navrátil zrak. Zeptejte se jeho. On je dost starý a může vám odpovědět. Řekli to, protože měli strach před vůdčími muži. Ti totiž rozhodli, že vyloučí ze synagog všechny, kteří se přiznali k Ježíši jako zaslíbenému spasiteli. Z tohoto důvodu řekli jeho rodiče, je dost starý, zeptejte se jeho samého. Farizeové nechali od narození slepého zavolat podruhé. Přísahaj při Bohu, že říkáš pravdu. Víme, že muž, který tě uzdravil, je hříšník. Nevím, zda je hříšník nebo ne. Ale jedno vím. Byl jsem slepý a nyní vidím. Co učinil? Jak ti vrátil zrak? To jsem vám už říkal, vy jste neposlouchali. Proč to chcete slyšet znovu? Chcete se stát jeho učedníky? Tehdy ho uráželi a řekli... Jsi tedy jeho učedník? My jsme ale učedníci Mojžíšovi. Víme, že Bůh mluvil k Mojžíšovi. Ale o tomto člověku ani nevíme, odkud přišel. To je opravdu zvláštní. Vy nevíte, odkud přichází, ale mě vrátil zrak. Všichni víme, že Bůh neposlouchá modlitby hříšníků. Slyší jen ty, kteří ho ctí a činí jeho vůli. Ještě nikdo nepodal zprávu o nějakém člověku, který by vrátil zrak slepému. Pokud by tento muž nepřicházel od Boha, nebyl by toho schopen. Ty jsi už od narození hříšník. A chceš nás poučovat? A vyloučili ho ze synagogy. Když Ježíš slyšel, že ho vyloučili ze společenství synagogy, vyhledal ho a zeptal se ho. Chceš zcela patřit k synu člověka? Řekni mi, kdo to je a chci v něj věřit. Už si ho viděl. Stojí před tebou a mluví s tebou. Já chci patřit jen tobě. A vrhnul se před Ježíše na zem. Přišel jsem, abych soudil. Aby slepí prohlédli. A ti, kdo vidí, aby se stali slepými. Někteří farizeové, kteří stáli poblíž, to uslyšeli a ptali se... Má to snad znamenat, že jsme také slepí? Kdybyste byli slepí, nebyli byste vinni. Ale říkáte, můžeme vidět. Tak zůstává vaše vina zachována. Ujišťuji vás. Kdo nevchází do ovčince dveřmi, je to jen obyčejný zloděj a lupič. Muž, který vchází dveřmi, je pastýř ovcí. Strážce u vchodu mu otvírá. Ovce poznají jeho hlas, volá jej jmény a vyvádí je ven. Když jsou všechny venku, jde před nimi a oni ho následují, protože znají jeho hlas. Nikoho jiného by nenásledovali. Místo toho od něj utečou. Protože jeho hlas neznají. Ježíš jim vyprávěl toto podobenství, ale oni nerozuměli, co tím chtěl říci. Proto začal Ježíš ještě jednou. Ujišťuji vás, já jsem dveře k ovcím. Kdo přišli přede mnou, jsou zloději a lupiči, vždyť ovce je neposlouchali. Já jsem dveře.
Kdo vchází skrze mne, bude zachráněn. Bude vcházet a vycházet a najde pastvinu. Zloděj přichází jen proto, aby ovce kradl a zabíjel. Přišel jsem, abych jim dal život. Život v hojnosti. Já jsem dobrý pastýř, ochoten za své ovce zemřít. Ten, komu ovce nepatří, není dobrý pastýř. Vidí přicházet vlka. Nechá je na pospas a uteče. Pak se vlk vrhá na ovce a ty se ho bojí. Kdo střeží ovce jen za mzdu, ten uteče, neboť se o ovce nestará. Já jsem dobrý pastýř, jako mě zná otec a já otce. Stejným způsobem znám ovce a oni znají mě. Jsem ochoten za ně zemřít. Jsou ještě jiné ovce, o které se postarám, které nepatří do ovčince. Ty musím přivést. Uslyší můj hlas. A všechny budou v jednom stádu, pod jedním pastýřem. Otec mě miluje, protože jsem ochoten obětovat svůj život, abych ho znovu získal. Nikdo mi nemůže vzít život. Dávám ho ze svobodné vůle. Je v mé moci ho dát. A opět si ho vzít zpátky. Tím naplním příkaz svého otce. Kvůli této řeči byli lidé opět rozdílného mínění o Ježíši. Mluví z něj zlý duch. Je posedlý. Proč ho vlastně posloucháte? Posedlý nemůže takto mluvit. Může zlý duch učinit slepé vidoucími? Bylo to v zimě, když se v Jeruzalémě slavil svátek na připomínku znovu posvěcení chrámu. Ježíš se procházel v Šalomounově sloupořadí, když ho obklopili lidé. Jak dlouho nás ještě chceš nechávat čekat? Řekni nám pravdu. Jsi Mesiáš? Už jsem vám to řekl, ale vy mi nevěříte. Skutky, které konám z pověření svého otce, mluví pro mě. Vy nechcete věřit, protože nepatříte k mým ovcím. Moje ovce mě poslouchají. Znám je a oni mě následují. Dávám jim život věčný a oni nezemřou. Nikdo mi je nemůže vzít, protože je nikdo nemůže vzít mému otci. Neboť on je mocnější než všichni. Otec a já jsme jedno. Tehdy lidé opět zvedli kameny, aby ho kamenovali. Učinil jsem mnoho dobrých skutků, jimiž mě otec pověřil. Za který z nich mě chcete kamenovat? Nechceme tě kamenovat kvůli dobrému skutku, ale urážíš Boha. Jsi jenom člověk a vydáváš se za Boha. Ve vašem zákoně je psáno, Bůh řekl, že jste bohové. A co stojí v písmech, se nedá měnit. Bůh nazval ty lidi bohy. K nim směřoval své slovo. Mě ale otec zmocnil a poslal mě do světa. Tvrdíte, že Boha urážím, když říkám, že jsem Boží syn? Nemusíte mi věřit, pokud to, co dělám, nejsou skutky mého otce, ale když je konám a vy mi přitom nevěříte, nevěříte ani mým skutkům. Na nich byste si přece měli ujasnit jednou provždy, že otec žije ve mně a já žiji v otci. Znovu se pokusili Ježíše zatknout, ale on jim unikl. Překročil Jordán a vrátil se k místu, kde Jan dříve křtil.
Zůstal tam a mnozí k němu přicházeli. Říkali, Jan nedělal žádné zázraky, ale všechno, co řekl o tomto člověku, odpovídá pravdě. Mnozí z nich tam v něj uvěřili. Onemocněl Lazar z Betánie, z vesnice, kde bydlela Marie a její sestra Marta. Byla to ta Marie, která později polila nohy pána drahocenným olejem a potom je osušila svými vlasy. Jejich bratr byl ten Lazar, který onemocněl. Tehdy nechali sestry Ježíši vzkázat, pane, tvůj přítel je nemocný. Když to Ježíš uslyšel, řekl, tato nemoc nevede k smrti. Slouží k tomu, aby se zjevila Boží sláva. Neboť skrze ni dosáhne Boží syn své slávy. Ježíš miloval Marii a její sestru a Lazara. Když obdržel zprávu, že je Lazar nemocen, zůstal ještě dva dny na stejném místě. Teprve potom řekl svým učedníkům, vraťme se do Judska. Rabi, přednedávnem tě tam lidé málem ukamenovali. Teď tam zase chceš jít? Den má 12 hodin. Když někdo putuje ve dne, neklopítne, protože vidí denní světlo. Pokud ale chodíte v noci, klopítnete, protože nemáte světlo. Náš přítel Lazar usnul. Půjdu tam a probudím ho. Pokud spí, pane, brzy mu bude lépe. Ježíš však mluvil o jeho smrti. Oni si ale mysleli, že mluví jen o spánku. Tehdy jim řekl Ježíš zcela otevřeně. Lazar je mrtev. Jsem rád, že jsem u něj nebyl. Tak se upevní vaše víra. Pojďme za ním. Tomáš, řečený dvojče, řekl ostatním učedníkům. Zůru, pojďme s Ježíšem a zemřeme společně s ním. Když Ježíš přišel do Betánie, ležel už Lazar 4 dny v hrobě. Vesnice byla vzdálena ani ne 3 kilometry od Jeruzaléma a mnoho lidí z města vyhledalo Martu a Marii, aby je utěšovali. Když Marta slyšela, že Ježíš přišel, šla mu naproti před vesnici, ale Marie zůstala v domě. Kdybys byl zde, pane, nemusel by můj bratr zemřít. Ale já vím, že Bůh neodmítne žádnou tvou prosbu. Tvůj bratr vstane. Já vím, že vstane v poslední den. Já jsem vzkříšení a život. Kdo mě přijímá, bude žít, i když zemře. A kdo žije a spoléhá na mě, nepozná smrt. Věříš mi to? Ano, pane. Věřím, že jsi spasitel. Syn Boží, který má přijít na svět. Po těch slovech se Marta vrátila ke své sestře a vzala ji stranou. Je tu náš učitel. A chce tě vidět. Když to Marie slyšela, rychle vstala a běžela k němu ven. Ježíš sám ještě nešel do vesnice, stále ještě byl na místě, kde se setkal s Martou. Lidé z Jeruzaléma, kteří byli s Marií v domě, aby ji těšili, viděli, jak spěchala ven. Domnívali se, že Marie chce jít k hrobu a tam plakat. Když přišla Marie k Ježíši, vrhla se před ním na zem. Pane,
byl zde. Nemusel můj bratr zemřít. Ježíš ji viděl plakat. Také lidé, kteří s ní přišli, plakali. Dotýkalo se to jeho srdce. Byl hluboce pohnut. Kde jste ho pohřbili? Pojď za mnou, pane. Ježíš začal plakat. Tehdy řekli lidé, musel ho velmi milovat. Ale někteří si mysleli, slepému vrátil zrak. Nemohl zabránit tomu, aby Lazar zemřel? Ještě hluboce pohnut šel k hrobu. Byla to jeskyně, jejíž vstup byl uzavřen kamenem. Odejměte ten kámen. Ale uvaž, pane, ten zápach. Leží v hrobě už 4 dny. Neřekl jsem ti, že uvidíš Boží slávu, když budeš věřit? Tehdy odstranili kámen. Ježíš vzhlédl k nebi. Děkuji ti, Otči, že jsi mě vyslyšel. Jako vždy naplňuješ moje prosby. Ale říkám to kvůli lidem tady. Aby věřili, že jsi mě poslal. Po těchto slovech zvolala hlasitě: Lazare! Pojď ven! Mrtvý vyšel ven. Jeho ruce a nohy byly ovázány obvazy a jeho obličej byl zahalen šátkem. Rozvažte ho. A nechte ho odejít domů. Mnozí lidé z města, kteří přišli k Marii a všechno prožili s nimi, uvěřili v Ježíše. Ale někteří z nich šli k farizeům a informovali je, co Ježíš učinil. Tehdy svolali velekněží s farizeji zasedání rady a říkali: Podívejte se jenom na všechny ty zázraky, které tento muž koná. Když ho takto necháte pokračovat, připojí se všichni. Římané sem přijdou a odejmou nám ještě zbytek dispoziční moci nad chrámem a lidem. Kajfáš, jeden z nich, který byl v onom roce veleknězem, řekl: Nechápete nic. Nevidíte, že je pro vás lepší, když necháme zemřít jednoho člověka, místo aby byl zničen celý národ? To ale neřekl sám od sebe, nýbrž jako velekněz toho roku mluvil z prorockého vnuknutí. A tak předpověděl, že Ježíš zemře za židovský národ a nejen za tento národ, nýbrž aby shromáždil všechny boží děti, které žijí rozptýlené ve světě. Od toho dne byli vůdčí muži pevně odhodláni Ježíše zabít. Proto se už neukazoval na veřejnosti, nýbrž odešel odtud pryč do krajiny na okraji pouště do jedné osady jménem Efraim. Tam zůstal se svými učedníky.
Bylo to krátce před židovským svátkem Pesach a mnozí obyvatelé z celé země šli do Jeruzaléma. Chtěli se před svátkem očišťovat podle předepsaných pravidel. Všude hledali Ježíše a když stáli pospolu v chrámu, ptali se navzájem, co myslíte, na svátek určitě přijde? Velekněží a farizeové ale nařídili, že každý, kdo bude znát jeho místo pobytu, má to nahlásit, neboť ho chtěli zatknout. 6 dní před svátkem Pesach přišel Ježíš opět do Betánie, do místa, kde bydlel Lazar, jehož vzkřísil z mrtvých. Sourozenci připravili na Ježíšovu počest slavnostní jídlo. Marta nosila na stůl, zatímco Lazar s Ježíšem a ostatními seděli u stolu. Maria ale vzala čistý drahocenný olej z nardu a nalila ho Ježíši na nohy. Osušila je svými vlasy. Celý dům voněl olejem. Judáš Iškariotský, jeden z učedníků, který Ježíše později zradil, řekl: proč neprodat tento olej za 300 stříbrných a peníze rozdělit chudým? Neřekl to proto, že chtěl peníze pro chudé, nýbrž proto, že byl zloděj. Spravoval společnou pokladnu a bral si z ní pro vlastní potřebu. Nechybít. Chce to uchovat na můj pohřeb. Chudí tu budou vždy. Ale mě už nebudete mít. Velké množství lidí v Jeruzalémě mezitím slyšelo, že je Ježíš v Betánii a šli tam. Nepřicházeli jen kvůli němu, nýbrž také proto, že chtěli vidět Lazara, kterého Ježíš vzkřísil z mrtvých. Tehdy se velekněží rozhodli, že zabijí také Lazara, neboť kvůli němu tam přicházelo mnoho Židů a uvěřili v Ježíše. Příští den slyšelo velké množství lidí, kteří přicházeli na svátek Paschy, že je Ježíš na cestě do Jeruzaléma. Tehdy brali palmové ratolesti, vycházeli mu z města naproti a volali hlasitě: buď oslaven Bůh, sláva tomu, kdo přichází s jeho pověřením, sláva buď králi Izraele. Ježíš ale našel nějakého mladého osla a posadil se na něj tak, jak to je už ve svatých písmech. Neboj se, sionské město, hle, tvůj král přichází, jede na mladém oslu. Tehdy tomu jeho učedníci ještě nerozuměli, ale když byl Ježíš vzat do boží slávy, bylo jim zřejmé, že se toto písmo vztahovalo na něj a že ho dav lidu přijal podle toho. Když Ježíš povolal Lazara z hrobu a vzkřísil ho z mrtvých, byli přitom mnozí a dále o tom vyprávěli jako svědkové. Z tohoto důvodu mu nyní vycházel vstříc veliký dav, protože všichni slyšeli o zázraku, který vykonal. Farizeové si ale navzájem říkali: vidíte? Nic proti němu nezmůžeme. Hle, celý svět ho následuje. Mezi těmi, kteří přišli do Jeruzaléma, aby se modlili k Bohu, byli také někteří nežidé. Šli k Filipovi, který pocházel z Betsaidy v Galileji, a řekli mu: pane, rádi bychom poznali Ježíše. Filip to řekl Ondřejovi a oba šli za Ježíšem.
přišla hodina, kdy bude syn člověka oslaven. Ujišťuji vás, pšeničné zrno musí padnout do země a zemřít, jinak zůstane samo. Ale když zemře, přinese mnoho úrody. Kdo miluje svůj život, ztratí ho. Kdo si ho cení v tomto světě málo, uchová ho pro život věčný. Kdo mi chce sloužit, musí mě následovat. Ale kde sem budou potom také ti, kteří mi sloužili, ti všichni dojdou cti u mého otce. Je mi z toho úzko, co mám dělat? Co mám říci, otče? Dej, aby mě minula tato hodina. Ale já jsem právě kvůli této hodině přišel. Otče, oslav své jméno. Tehdy řekl hlas z nebe: to jsem dosud dělal, budu to dělat i nyní. Dav, který tam stál, slyšel ten hlas a někteří říkali, zahřmělo. Jiní si mysleli, mluvil s ním nějaký anděl. Tento hlas nechtěl říct něco mně, ale vám. Teď proběhne soud nad tímto světem. Nyní bude pán tohoto světa svržen. Já budu vyvýšen ze země a všechny potáhnu k sobě. Tímto slovem vysvětlil, jakou smrt vytrpěl. Zákon říká, že spasitel zůstane na věky. Jak můžeš říkat, že syn člověka musí být vyvýšen? Kdo je ten syn člověka? Světlo bude mezi vámi ještě chvíli. Dokud máte světlo, jděte po své cestě, aby vás nepřepadla temnota. Kdo chodí v temnotě, neví, kam cesta vede. Držte se světla a budete těmi, kteří jsou zcela naplněni světlem. Poté, co to Ježíš řekl, odešel pryč a skryl se před nimi. I když se před nimi prokázal tak velkými znameními, nevěřili mu, ale mělo se to stát tak, jak předpověděl prorok Izajáš. Pane, kdo uvěřil našemu poselství? Komu se stala moc páně zjevnou? Nemohli věřit, protože Izajáš předpověděl také to. Bůh oslepil jejich oči a zatvrdil jejich srdce, takže nemohou vidět svýma očima a svým rozumem nic nepochopí. A tak nepřijdou ke mně, abych je uzdravil. Izajáš mluvil o Ježíši. On to mohl říct, protože viděl jeho slávu. Také mezi členy rady bylo mnoho těch, kteří uvěřili v Ježíše, ale kvůli farizeům se k tomu nepřiznávali, neboť nechtěli být vyloučeni ze společenství synagogy. Přízeň lidí pro ně byla důležitější než uznání od Boha. Ježíš hlasitě zvolal: kdo mě přijímá, nepřijímá mě, nýbrž toho, který mě poslal. Kdo mě vidí, vidí toho, který mě poslal. Přišel jsem do světa jako světlo, aby ti, kdo mě přijmou, nebyli v temnotách. Kdo se podle poselství neřídí, toho neodsoudím. Nepřicházím jako soudce, ale jako zachránce. Kdo mě odmítá, nepřijímá moje poselství. Už našel svého soudce.
Slova, která jsem mluvil, ho odsoudí v poslední den. To je pravda, neboť co jsem řekl, není ode mě. Nýbrž od otce, který mě poslal, on mi přikázal, co mám říct. A jeho příkaz přináší věčný život. Říkám vám přesně to, co mi řekl otec. Bylo před svátkem Pesach. Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, kdy má opustit tento svět a odejít k otci. Stále miloval lidi, kteří mu patřili ve světě. Nyní jim dal poslední a krajní důkaz své lásky. Ježíš večeřel se svými učedníky. Ďábel už vnukl Jidáši, synovi Šimona Iškariotského, myšlenku, aby ho zradil. Ježíš věděl, že mu dal otec všechno do rukou. Věděl, že přišel od Boha a že se má zase brzy k Bohu vrátit. Tehdy vstal od stolu, odložil svůj svrchní šat a přepásal se suknem. Nalil vodu do mísy. Pak začal svým učedníkům omývat nohy a otírat je suknem. Když přišel k Šimonu Petrovi, řekl mu Šimon: ty mi chceš umývat nohy? Nyní tomu nemůžeš rozumět, ale později to pochopíš. Nikdy. V žádné době mi nesmíš mít nohy. Když ti neumíjí nohy, nebudeš déle mým učedníkem. Pane, pak mi omyj nejen nohy. Umyj mi ruce a obličej. Kdo se předtím vykoupal, je celý čistý. A už se nepotřebuje umývat. Až na nohy. Všichni jste čistí. Až na jednoho. Ježíš věděl, kdo ho zradí, proto řekl: všichni jste čistí až na jednoho. Poté, co jim Ježíš umyl nohy, opět si oblékl své svrchní roucho a vrátil se na své místo u stolu. Rozumíte tomu, co jsem právě udělal? Nazýváte mě učitelem a pánem. Máte pravdu, tím jsem. Já, váš učitel a pán, jsem vám umyl nohy. Máte jeden druhému umývat nohy. Dal jsem vám příklad, abyste také jednali tak, jako jsem jednal já s vámi. Ujišťuji vás. Služebník není větší než jeho pán a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Teď to víte. A smíte se radovat, když podle toho jednáte. Nemyslím vás všechny. Vím, koho jsem vyvolil.
A v písmu stojí jeden, který jí můj chléb mě zradí. Říkám vám to dříve, než se to stane. Abyste věřili, že jsem ten, který jsem. Ujišťuji vás, kdo přijímá člověka, kterého jsem poslal, přijímá mě. A kdo přijímá mě, přijímá toho, kdo mě poslal. Když to Ježíš řekl, velmi posmutněl a řekl jim zcela otevřeně. Ujišťuji vás. Jeden z vás mě zradí. Jeho učedníci se bezradně na sebe podívali a ptali se, koho myslel. Učedník, který Ježíše obzvlášť miloval, seděl vedle něj. Šimon Petr mu dal znamení. Zeptej se ho, o kom mluví. Tehdy se přisunul blíže k Ježíši. Kdo to je, pane? Namočím chleba do mísy a dám mu ho. Tento je. Vzal kousek chleba, namočil ho a dal ho Jidášovi, synovi Šimona Iškariotského. Jakmile Jidáš vzal chléb, zmocnil se ho Satan. Jdi a učiň, co musíš. Nikdo z ostatních u stolu nepochopil, co tehdy řekl. Protože Jidáš spravoval peníze, domnívali se mnozí, že ho Ježíš pověřil, aby obstaral nezbytné nákupy na svátek, nebo ho poučil, aby dal něco chudým. Poté, co Jidáš snědl kousek chleba, vyšel i hned ven. Byla noc. Když Jidáš odešel, řekl Ježíš: Syn člověka dospěl ke svému oslavení a skrze něj bude Boží sláva zjevena. A když bude Boží sláva zjevena, Bůh mu také daruje svou vlastní slávu. A to se brzy stane. Moje děti, už s vámi nebudu dlouho. Budete mě hledat, ale já vám řeknu jen to, co jsem řekl dříve. Nemůžete jít tam, kam jdu já. Dám vám nové přikázání. Milujte se navzájem. Jako jsem vás miloval, máte se navzájem milovat. Podle vaší lásky jednoho k druhému. Všichni poznají, že jste mými učedníky. Kam chceš jít, pane? Kam já jdu, mě nemůžeš následovat. Ale později budeš. Proč s tebou nemohu jít teď? Jsem ochoten pro tebe zemřít. Ty jsi ochoten pro mě zemřít? Ujišťuji tě. Dříve než kohout zakokrhá, třikrát mě zapřeš. Nemusí se toho děsit. Důvěřujte Bohu a důvěřujte mně. V domě mého otce je mnoho příbytků. A já nyní jdu, abych vám připravil místo. Neřekl bych vám to, kdyby tomu tak nebylo.
A až odejdu a připravím vám místo, vezmu vás k sobě. Budete tam, kde já. Vy znáte cestu k místu, k němuž jdu. Pane, nevíme ani kam jdeš. Jak bychom tam mohli znát cestu? Já jsem ta cesta. Pravda a život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. Znáte-li mne, poznáte také mého Otce. Od této chvíle ho znáte a viděli jste ho. Pane, ukaž nám Otce. Nic víc. Tak dlouho jsem s vámi, Filipe, a ty mě stále ještě neznáš. Kdo viděl mě, viděl Otce, a ty říkáš, ukaž nám ho. Nevěříš mi, že se ve mně setkáváš s Otcem? Co jsem vám řekl, není ode mě. Otec koná skrze mě své skutky. Věř mi, když říkám, žiji v Otci a Otec žije ve mně. Když toho nejste schopni, věřte mi pro tyto skutky. Ujišťuji vás, kdo ve mně věří, bude konat, co já konám. A ještě víc, neboť jdu k Otci. A učiním to, oč mě požádáte, mým jménem. Tak bude sláva Otce zjevena skrze Syna. Když mě o něco požádáte mým jménem, vyplním to. Milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání. A já požádám Otce, aby vám dal jiného pomocníka, který s vámi bude navždy. Duch pravdy. Svět ho nemůže dostat, protože ho nemůže vidět a ničemu nerozumí. Ale vy ho znáte, neboť u vás a ve vás bude žít. Nechávám vás samotné, znovu k vám přijdu. Už jen krátký čas a svět už mě neuvidí. Ale vy ano. A budete žít, protože já žiji. Až tento den přijde, poznáte, že žijí ve svém Otci a vy ve mně. A já ve vás. Kdo přijímá má přikázání a následuje je, ten mě miluje. A kdo mě miluje, toho bude milovat můj Otec. I já ho budu milovat a zjevím mu svou slávu. Pane, proč chceš ukázat svou slávu jen nám a ne světu? Kdo mě miluje, následuje moje učení. Bude ho milovat můj Otec a my přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. Kdo mě nemiluje, nebude zachovávat moje učení. Vždyť to učení je od mého Otce, který mě poslal. Řekl jsem vám to, dokud jsem s vámi. Otec vám pošle pomocníka Ducha Svatého. Ten vás bude vyučovat. A připomene vám, co jsem vám řekl. Pokoj vám dávám na rozloučenou. Můj vlastní pokoj vám dávám. Ne pokoj, který dává svět. Nelekejte se, nemějte strach. Slyšeli jste, co jsem vám řekl. Opouštím vás a znovu se k vám vrátím. Kdybyste mě skutečně milovali, radovali byste se, že jdu k Otci, neboť je větší než já. Řekl jsem vám to dříve, než se to stane. Aby vaše víra zůstala pevná. Už s vámi nebudu moct mluvit. Protože vládce tohoto světa přichází. Nepřevzal žádnou moc. Ale svět má poznat, že miluji Otce, proto jednám tak, jak mi uložil. Nyní povstaňte, chceme jít. Jsem vinný kmen a můj Otec je vinař. Odděluje ode mě každou ratolest, která nese ovoce, ale plodné ratolesti očišťuje, aby nesly více. Vy jste čistí skrze slovo, které jsem vám zvěstoval. Zůstaňte se mnou. Pak také já zůstanu s vámi. Réva nemůže přinést ovoce sama.
ale jen tehdy, když zůstane při vinném kmeni. Když zůstanete sjednocení se mnou, můžete přinášet ovoce. Jsem vinný kmen. A vy jste ratolesti. Kdo je sjednocen se mnou, přináší bohaté plody. Beze mne nedosáhnete ničeho. Kdo se mnou není sjednocen, uschne jako odumřelá ratolest. Takové ratolesti budou hozeny do ohně, kde schoří. Když zůstanete se mnou a moje slova ve vás budou živá, můžete prosit, oč chcete, a dostanete to. Sláva mého Otce přinese bohaté plody a tak se prokážete jako moji učedníci. Miluji vás, jako Otec miluje mě. Zůstaňte v mé lásce. Když zachováváte moje přikázání, zůstanete v mé lásce, jako jsem následoval svého Otce a zůstávám v jeho lásce. Řekl jsem vám to, aby vás moje radost naplnila. A vaší radosti nic nechybělo. Toto je moje přikázání. Milujte se, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemiluje více než ten, kdo dá svůj život za své přátele. Vy jste moji přátelé, když zachováváte moje přikázání. Už vás nenazývám služebníky, neboť služebník neví, co činí jeho pán. Vás nazývám svými přáteli, neboť jsem vám řekl všechno, co jsem slyšel od svého Otce. Ne vy jste vyvolili mě, nýbrž já jsem vyvolil vás. Já jsem vás k tomu učil, abyste přinášeli hojné ovoce. Ovoce, které má trvání. Také platí, Otec vám dá vše, oč v mém jménu požádáte. Toto přikázání vám dávám. Milujte se navzájem. Když vás svět nenávidí, myslete na to, že mě nenáviděl prvního. Svět by vás miloval jako své děti, kdybyste náleželi k němu. Ale já jsem vás povolal ze světa a vy mu nepatříte. Proto vás svět nenávidí. Myslete na to, co jsem vám řekl. Žádný služebník není větší než jeho pán. Tak jako pronásledovali mě, budou pronásledovat také vás. A tak jako se neřídili mojí vůlí, nebudou se řídit ani vaší. To všechno vám způsobí, protože se přiznáváte ke mně. Neznají totiž toho, který mě poslal. Neměli by žádnou vinu, kdybych nepřišel a nemluvil k ním, takhle už ale nemají žádné ospravedlnění. Kdo mě nenávidí, nenávidí mého Otce. Neměli by žádnou vinu, kdybych mezi nimi nekonal skutky, které ještě nikdo nekonal. A přece oni viděli tyto skutky a přesto mě nenávidí, mě a mého Otce. Ale musí to tak být, aby se naplnilo to, co stojí v jejich zákoně. Nenáviděli mě bez jakékoliv příčiny. Pomocník, který nastoupí na mé místo, přijde. Je to duch pravdy, který přichází od Otce. Pošlu vám ho, až budu u Otce, a on bude jako svědek vypovídat o mně. A také vy budete mými svědky, neboť jste u mě byli od počátku. Řekl jsem vám to, abyste potom nebyli zmateni. Budou vás vylučovat ze synagog. Dojde to dokonce tak daleko, že všichni, kteří vás zabijí, to budou chápat jako obětní službu k Boží poctě. To všechno vám způsobí, protože nepoznali ani mě, ani Otce. Ale já jsem vám to řekl, abyste, až to nastane, vzpomněli na moje slova. Neřekl jsem to, protože jsem byl s vámi. Nyní jdu k tomu, který mě poslal. A přece se mě žádný z vás neptá, kam jdu. Jste smutní, protože jsem vám to řekl. Ale já vás ujišťuji, je pro vás lepší, že odejdu. Neboť když neodejdu, pomocník k vám nepřijde. Když ale odejdu, pošlu ho na moje místo. Až přijde, bude vystupovat proti světu. Ukáže, co je hřích,
co je spravedlnost a soud. Hřích spočívá v tom, že mě odmítají. Spravedlnost spočívá v tom, že jdu k Otci a už mě neuvidíte. Soud spočívá v tom, že vládce tohoto světa je již odsouzen. Měl bych ještě mnoho co říci, ale to by vás nyní přetěžovalo. Ale až přijde pomocník, duch pravdy, uvede vás do života v plnosti pravdy. To, co vám řekne, nemá sám ze sebe, nýbrž vám řekne jen to, co slyší, bude vás vždy připravovat na to, co vás potká. Učiní zjevnou mou slávu. Všechno, co patří Otci, patří také mně. Proto jsem řekl, co vám duch předá, má ode mě. Ještě chvíli a už mě neuvidíte. Ještě chvíli a opět mě spatříte. Mezi jeho učedníky vznikla otázka, jak tomu máme rozumět. Co znamená ještě krátký čas a už mě neuvidíte? A potom ještě krátký čas a opět mě spatříte. A také řekl, je to proto, že odcházím k Otci. Co myslí tím krátkým časem? Nevíme, o čem mluví. Ježíš věděl, že se ho chtěli zeptat. Řekl jsem, ještě chvíli a už mě neuvidíte. Ještě chvíli a opět mě spatříte. To je to, s čím si děláte starosti? Ujišťuji vás. Budete naříkat a plakat. A svět se bude radovat. Budete smutní a přece se váš smutek promění v radost. Když má žena rodit, je smutná, protože přichází hodina utrpení. Když se narodí dítě, už na to nemyslí. Je šťastná, protože se narodil člověk. Tak tomu bude i s vámi. Nyní jste smutní, ale uvidíme se znova. A vaše srdce bude naplněné radostí a tuto radost vám nebude moct nikdo vzít. Až ten den přijde, už se mě nebudete ptát. Ujišťuji vás, Otec vám dá, oč ho požádáte v mém jménu. Dosud jste v mém jménu neprosili. Proste a bude vám dáno, aby byla vaše radost úplná. Řekl jsem vám to všechno v náznacích, které vám musí připadat jako hádanka. Přichází hodina, kdy k vám budu mluvit otevřeně o Otci. Pak ho budete prosit v mém jménu. Neříkám ale, že potom budu Otce prosit za vás, neboť Otec vás miluje. Miluje vás, protože milujete mě a protože nepochybujete o tom, že jsem přišel od Boha. Přišel jsem do světa od Otce. A nyní opouštím svět a jdu k Otci. Tehdy mu řekli jeho učedníci, nyní k nám mluvíš otevřeně, už ne v hádankách. Nyní jsme pochopili, že víš všechno. Víš už předem, na co bychom se tě chtěli zeptat, proto věříme, že jsi přišel od Boha. Myslíte, že věříte? Ta hodina už je tady. Budeme od sebe odděleni. Každý bude myslet na sebe. A mě necháte samotného. Přesto nejsem sám, protože Otec je při mně. To jsem vám řekl, abyste zůstali skryti v mém pokoji. Ve světě s vámi budou zacházet tvrdě, ale nestrácejte odvahu. Přemohl jsem svět. Když Ježíš dokončil tuto řeč, vzhlédl k nebi a řekl, Otče, přišla hodina, uveď syna do slávy, aby tvůj syn mohl zjevit tvou slávu. Dal jsi mu moc nade všemi lidmi, aby daroval věčný život těm, kterému svěřuješ. A věčný život spočívá v tom, že poznají tebe, jediného pravého Boha a toho, jehož si poslal Ježíše Krista. Zjevil jsem na zemi tvou slávu, neboť jsem splnil úlohu, kterou si mě pověřil. Otče, dej mi nyní slávu, kterou jsem měl u tebe dříve, než byl stvořen svět. Dal jsem tě poznat lidem, které si oddělil ze světa,
a mě je svěřil. Tobě vždycky patřili, řídili se tvým slovem a nyní ví, že všechno, co jsi mi dal, pochází od tebe. Předal jsem jim slova, která jsi mi dal a oni je přijali. Poznali, že pravda přichází od tebe. Za ně se modlím. Modlím se za ty, které mi svěřuješ, neboť patří tobě. Vše, co mám, ti patří. A tvoje vlastnictví je také moje. Skrze ně bude zjevena moje sláva. Nezůstanu déle ve světě, ale oni zůstanou ve světě. Otče, zachovej je ve své skutečné přítomnosti, kterou jsem jim směl zprostředkovat, aby byli jedno. Jako ty a já jsme jedno. Dokud jsem byl u nich, ochraňoval se mi a zachovával je ve tvé skutečné přítomnosti. Žádný z nich se nestratil, jen jeden, který se ztratit musel, aby se naplnila předpověď svatých písem. Nyní odcházím k tobě. To říkám, dokud jsem ještě u nich, aby měli podíl na mé radosti v plnosti. Předal jsem jim tvé slovo a svět nenávidí, neboť nepatří světu právě tak, jako já mu nepatřím. Neprosím tě, abys je vzal k sobě, ale prosím tě, abys je ochraňoval před zlými. Tak jako já nepatřím světu, ani oni nepatří k němu. Posvěť je ke své službě skrze pravdu. Tvoje slovo je pravda. Posílám je do světa, jako ty jsi mě poslal do světa. Dávám svůj život v oběť za ně, aby žili ve tvé božské pravdě a aby byli posvěceni ke službě. Nemodlím se jen za ně, nýbrž také za všechny, kteří skrze jejich slovo o mě uslyší a ve mě uvěří. Modlím se za to, aby byli všichni jedno tak, jako ty jsi, Otče, ve mně a já v tobě. Jako my, i oni mají být v nás. Dal jsi jim stejnou slávu, kterou jsi mi dal ty, aby byli jedno tak, jak já a ty. Tak mají být také oni dokonale jedno. Aby svět poznal, že jsi mě poslal a že je miluješ právě tak, jako mě. Otče, ty jsi mi je dal a já chci, aby byli tam, kde budu já. Mají vidět mou slávu, kterou jsi mi dal. Miloval jsi mě dříve, než vznikl svět. Jsi spravedlivý, Otče. Svět tě neznal, ale já tě znám. Oni poznali, že jsi mě poslal. Ukázal jsem jim, kdo jsi a budu to dělat dál. Ta láska, kterou jsi mi dal, naplní také je. A já budu žít v nich. Poté, co to Ježíš řekl, vydal se se svými učedníky na cestu. Překročili potok Cedron. Na druhé straně se nacházela zahrada a Ježíš vešel dovnitř se svými učedníky. Zrádce Jidáš znal dobře toto místo, neboť Ježíš tam byl často se svými učedníky. Vzal tedy vojáky římského okupačního vojska a několik chrámových strážců, kteří byli posláni velekněžími a farizeji, a přišel tam. Muži byli ozbrojeni a nesli pochodně a lucerny. Ježíš si byl plně vědom toho, co se s ním nyní stane. Vyšel jim vstříc a zeptal se: Koho hledáte? Ježíše Nazareckého. Zrádce Jidáš stál u nich. Když jim Ježíš řekl: To jsem já. Ustoupili zpátky a padli na zem.
Ježíš se jich zeptal ještě jednou. Koho hledáte? Ježíše Nazaretského. Už jsem vám řekl, já jsem to. Pokud hledáte mě, pak nechte ty zde jít. Tak se potvrdilo, co Ježíš dříve řekl. Z těch, které si mi dal, jsem neztratil nikoho. Šimon Petr měl meč, vytáhl ho a namířil ho proti zmocněnci nejvyššího velekněze. Zmocněnec se jmenoval Malchus. Dej svůj meč pryč. Tento kalich určil můj otec pro mě, nemusím ho snad pít? Římští vojáci se svými veliteli a chrámová stráž zatkli Ježíše, spoutali ho. A vedli ho nejprve k Anášovi. Anáš byl tchán Kajfáše, který v onom roce vykonával úřad velekněze. Kajfáš byl ten, který členům velerady vysvětlil, že by bylo lepší, kdyby zemřel jeden jediný za celý národ. Šimon Petr a jeden jiný učedník následovali Ježíše. Ten druhý učedník byl veleknězi dobře znám, proto mohl jít s Ježíšem až do vnitřního dvora domu. Petr zůstal stát venku u brány. Ten druhý učedník, známý nejvyššího velekněze, se znovu vrátil, promluvil s vrátnou a vzal Petra dovnitř. Nejsi také jedním z učedníků toho člověka? Ne, nejsem. Bylo chladno. Služebníci velekněze a chrámová stráž proto zapálili oheň z dřevěného uhlí, stáli okolo ohně a ohřívali se. Petr šel k ním a také se ohříval. Nejvyšší velekněz se zeptal Ježíše na jeho učedníky a na jeho učení. Vždy jsem mluvil otevřeně před celým světem. Učil jsem v synagogách a v chrámu, kde se potkávají všichni Židé. A nic, co jsem říkal, nebylo tajné. Proč se potom ptáš mě? Proč se neptáš lidí, kteří slyšeli má slova? Oni to ví. Jak můžeš takto mluvit s veleknězem? Pokud jsem řekl lež, řekni mi jakou. Pokud bylo správné, co jsem řekl, proč mě biješ? Anáš potom poslal Ježíše v poutech k nejvyššímu veleknězi Kajfášovi. Šimon Petr stál ještě u ohně a ohříval se. Tehdy mu řekli ostatní, nejsi také jeden z jeho učedníků? Ne, nejsem. Petr to popřel. Jeden služebník nejvyššího kněze, příbuzný muže, jemuž Petr utěl ucho, řekl, neviděl jsem tě s ním v zahradě. Ne. Opět to Petr popřel a v tomto okamžiku zakokrhal kohout. Velekněží přivedli Ježíše brzo ráno od Kajfáše do paláce římského místodržícího. Oni sami do paláce nevešli, protože se nechtěli stát nečistými, jinak by se nemohli zúčastnit Pesachové hostiny. Pilát k ním vyšel ven a ptal se, co proti němu vznášíte? Kdyby to nebyl zločinec, nebyli bychom ti ho vydali. Pak si ho vezměte a suďte ho podle vašich zákonů. Nám není dovoleno někoho popravit. Tak se naplňovalo, co Ježíš řekl, když mluvil o tom, jakou smrtí zemře.
Pilát se vrátil do paláce a nechal Ježíše předvést. Ty jsi ten král Židů. Ptáš se mě na to ty? Nebo ti jiní o mě vyprávěli? Jsem snad já Žid, tvůj vlastní národ. A vaši velekněží mi tě vydali. Co jsi udělal? Moje království není z tohoto světa. Kdyby bylo z tohoto světa, moji stoupenci by mě bránili, abych nepadl Židům do rukou. Ne. Moje království je jiné. Jsi tedy král? Ty jsi to řekl. Narodil jsem se a přišel jsem na svět, abych vystupoval jako svědek pravdy. Komu jde o pravdu, ten mě slyší. Co to je pravda? Pilát opět vyšel ven k velekněžím a řekl jim: Nemám žádný důvod, abych ho odsoudil, ale... Je zde zvyk, že vám o svátku paschy propouštím jednoho vězně. Mám vám vydat krále Židů! Barabáše! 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 Barabáš byl pouliční lupič. Barabáše! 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 Tehdy nechal Pilát Ježíše odvést a zbičovat. Vojáci upletli z trnových větví korunu a nasadili ji Ježíšovi na hlavu. Zabalili ho do purpurově červeného pláště, předstupovali před něj a volali: Sláva, ať žije král Židů. Potom ho bili do obličeje. Tehdy vyšel Pilát ještě jednou k ním ven a řekl: Podívejte, přivádím vám ho ještě jednou, abyste viděli, že nemohu najít žádný důvod k jeho odsouzení. Tady, podívejte se na člověka. Když Ježíš vyšel ven, nesl trnovou korunu a měl purpurově červený plášť. Tak si ho vezměte a ukřižujte. Nemám důvod, abych ho odsoudil. Náš zákon za to požaduje smrt. Prohlásil se za Božího syna. Když to Pilát uslyšel, dostal ještě větší strach. Vrátil se do paláce a zeptal se Ježíše: Odkud přicházíš? Ježíš mu neodpověděl. Nechceš se mnou mluvit? Pamatuj. Mám moc tě propustit, ale také nechat ukřižovat.
Neměl bys ji nade mnou, kdyby ti ji nedal Bůh. Ty, kteří mi tě vydali, postihne proto větší vina. Kvůli těmto slovům se ho Pilát pokusil ještě jednou propustit. Pokud ho propustíš, neprokáže se jako přítel císaře. Kdo se prohlašuje za krále, staví se proti římskému císaři. Když to Pilát slyšel, nechal Ježíše přivést. Posadil se na soudcovský stůl na místo, které se nazývá nadláždění, hebrejsky Gabata. Bylo to den před svátkem Pesach asi ve 12 hodin v poledne. Pilát řekl přítomným: tady je váš král. Ukřižovat! Chcete, abych vašeho krále ukřižoval? Jediný král, kterého máme, je císař. Tehdy jim Pilát Ježíše vydal a nechal ho ukřižovat. Vojáci se Ježíše chopili. On sám nesl kříž z města až k místu zvanému Lepka, hebrejsky Golgota. Tam přibyli Ježíše na kříž a s ním ještě dva jiné. Jednoho vlevo, druhého vpravo. Ježíš byl uprostřed. Pilát nechal umístit na kříž štítek. Stálo na něm Ježíš Nazarecký, král Židů. Místo, kde měl být Ježíš ukřižován, nebylo daleko od města, proto četlo tento nápis mnoho Židů. Byl pořízen hebrejsky, latinsky a řecky. Velekněží řekli Pilátovi: nepiš král Židů, nýbrž, že? Ten muž jenom tvrdil, že je král Židů. Co jsem napsal?
Napsal jsem. Poté, co vojáci Ježíše přibyli na kříž, vzali jeho oděv a rozdělili ho na 4 díly. Každý obdržel jeden díl. Spodní roucho ale bylo ušito z jednoho kusu a nemělo žádný šev. Vojáci si řekli, nechceme ho roztrhat, los ať rozhodne, kdo ho dostane. Tak nastalo, co bylo předpověděno ve svatých písmech. Moje šaty mezi sebou rozdělili, o moje roucho metali los. Přesně to vojáci učinili. Blízko kříže, na němž visel Ježíš, stály jeho matka a její sestra, také Marie, žena Kleofášova, a Marie z Magdaly. Ježíš tam viděl stát svou matku a vedle ní učedníka, kterého měl obzvlášť rád. On je teď tvůj syn. Pak řekl tomu učedníkovi. Ona je tvá matka. Od té doby ji učedník přijal k sobě. Ježíš věděl, že nyní všecko dospělo ke konci, ale aby se předpovědi svatých písem zcela naplnili, řekl. Já žízním. Poblíž stál sud s octem. Vojáci do něj ponořili houbu, nabodli ji na stonek z izopu a přidrželi ji Ježíšovi u rtů. Ježíš se z toho napil. Je dokonáno. Pak nechal klesnout hlavu a odevzdal svůj život otci do rukou. Byl pátek, den přípravy na sabat. Velekněží nechtěli, aby ukřižovaní o sabatu viseli na kříži. Proto prosili Piláta, aby jim směly být zlámány nohy a mrtví, aby potom mohli být odneseni pryč. Přicházející sabat byl navíc zcela zvláštní svátek. Vojáci tam šli a zlomili nohy mužů, kteří byli ukřižováni spolu s Ježíšem. Když přišli k Ježíši, všimli si, že už byl mrtev. Proto nezlomili jeho nohy. Ale jeden z vojáků ho bodl svým kopím do boku. Tehdy vyšla krev a voda. Učedník, který to viděl, dosvědčil, co je řečeno, je pravda. A on ví, že mluví pravdu, proto o to můžete také opřít svou víru. To se stalo, aby se naplnilo, co bylo předpověděno ve svatých písmech. Ani kost mu nezlomí. A na jiném místě se praví, budou hledět na toho, jehož probodli. Když se to stalo, požádal Josef z Arimatie Piláta o dovolení sejmout Ježíšovo mrtvé tělo z kříže. Josef byl Ježíšův učedník, ale tajný, protože se bál předáků. Pilát mu přenechal mrtvého a Josef šel a sňal ho z kříže. Přišel také Nikodém, který jednou na počátku v noci vyhledal Ježíše. Přinesl přibližně 100 liber pryskyřice, mirhy a aloe. Ti dva vzali mrtvé Ježíšovo tělo a zavinuli ho do lněných obvazů s vonnými látkami, jak to odpovídá židovskému pohřebnímu zvyku.
Blízko od místa, kde byl Ježíš ukřižován, se nacházela zahrada. V ní byla nová pohřební komora, v níž ještě nikdo naležel. Tam dovnitř položili Ježíše, protože pro Židy byl den přípravy na sabat a hrob byl blízko. Druhý den po sobotě šla Marie z Magdaly časně ráno k hrobu, když ještě byla tma. Viděla, že kámen od hrobu byl odvalen. Tehdy běžela k Šimonu Petrovi a k učedníkovi, kterého Ježíš zvláště miloval. Vytáhli pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petr a ten druhý učedník se vydali na cestu ke hrobu. Vyběhli společně, ale ten druhý učedník běžel rychleji než Petr a byl u hrobu první. Sklonil se a viděl, jak tam leží lněná plátna, ale dovnitř nevstoupil. Když doběhl Šimon Petr, hned vešel do pohřební komory. Viděl lněné obvazy a šátek, jimž zakryli Ježíšovu tvář. Tento šátek neležel z obvazy, nýbrž byl složen na jiném místě. V tom vešel také ten druhý učedník, který přišel k hrobu jako první. Všechno viděl a uvěřil. Neboť nerozuměli svatým písmům, v nichž přece stojí, že Ježíš musí vstát z mrtvých. Potom se oba učedníci vrátili domů. Marie stála ještě venku před hrobem a plakala. Přitom se sklonila a nahlédla dovnitř. V tom uviděla dva anděly oděné v bílém. Seděli na místě, kde ležel Ježíš. Jeden v místě pro hlavu, druhý u nohou. Ženo, proč pláčeš? Ptali se andělé. Odnesli mého pána pryč a nevím, kam ho položili. Když se otočila, uviděla Ježíše, ale nevěděla, že to byl on. Ženo, proč pláčeš? Koho hledáš? Myslela si, že je to zahradník, a řekla mu: Jestli si ho odnesla, řekni mi, kam si ho položil, protože ho chci přinést. Marie. Obrátila se k němu a řekla: Rabuni. Znamená to můj učiteli. Nezadržuj mě. Ještě jsem se nevrátil k otci. Ale jdi k mým bratřím a řekni jim o mně. Vracím se zpátky ke svému otci a k vašemu otci. Ke svému a k vašemu Bohu. Marie z Magdaly šla k učedníkům a oznámila: viděla jsem pána, a vyřídila jim, co jí uložil. Nastal večer v onu neděli. Učedníci byli pospolu a ze strachu před předními Židy zamkli dveře. V tom přišel Ježíš, vstoupil do jejich středu a řekl: Pokoj s vámi. Pak jim ukázal své ruce a svůj bok. Když učedníci viděli pána, zaradovali se. Ještě jednou jim Ježíš řekl: Pokoj s vámi. Jako mě poslal otec, tak posílám vás. Dechl na ně a řekl: Přijali jste Ducha Svatého. Když odpustíte lidem hříchy, budou odpuštěny. Pokud odmítnete, zůstanou zachovány.
Když Ježíš přišel, nebyl tam v kruhu 12 Tomáš, řečený dvojče. Ostatní učedníci mu vyprávěli, viděli jsme Pána. Pokud neuvidím v jeho rukou stopu po hřebech a nevložím do ní a do jeho boku svou ruku, nebudu nikdy věřit. O týden později byli učedníci opět shromážděni v domě a Tomáš byl s nimi. Dveře byly zamčené. Ježíš přišel, vstoupil do jejich středu a řekl: Pokoj s vámi. Polož sem prsty a podívej se na mé ruce. Natáhni ruku a polož ji do mého boku. Přestaň pochybovat a věř. Můj Pán a můj Bůh. Věříš, protože jsi mě viděl. Radovat se smějí všichni, kteří věří, i když mě nevidí. Ježíš učinil před očima svých učedníků ještě mnoho jiných zázračných znamení, která nejsou zapsána v této knize. To, co v této knize stojí, bylo zapsáno, abyste zůstávali pevní ve víře, že Ježíš je zaslíbený Spasitel, Syn Boží. Když to činíte, máte skrze něj život. Později se Ježíš ukázal svým učedníkům u Tiberiackého jezera. To se stalo tak. Někteří z nich tam byli u jezera pospolu. Šimon Petr, Tomáš, kterému říkali dvojče, Natanael z Kány v Galileji, synové Zebedeovi a dva jiní učedníci. Šimon Petr řekl ostatním: Jdu lovit ryby. Jdeme s tebou, řekli. Šli společně k jezeru a nastoupili do lodi, ale během celé noci nic neulovili. Už se rozednívalo, když Ježíš stanul na břehu. Učedníci ale nevěděli, že to byl Ježíš. Nemáte pár ryb? Ani jedinou. Když hodíte síť na pravou stranu lodi, nějaké tam najdete. Vyhodili síť a ulovili tolik ryb, že ji nemohli vytáhnout do lodi. Učedník, kterého Ježíš obzvlášť miloval, řekl Petrovi: To je Pán. Když to Šimon Petr uslyšel, vykasal si svrchní roucho přes pásek a skočil do vody. Odložil ho totiž kvůli práci. Ostatní učedníci veslovali v člunu směrem ke břehu. Bylo to ještě asi 100 metrů a táhli síť s rybami za sebou. Když se blížili ke břehu, spatřili oheň s dřevěnými uhlíky a s rybami. Byl tam také chléb. Vezměte ryby, které jste ulovili. Šimon Petr šel k lodi a vytáhl síť na břeh. Byla plná velkých ryb, přesně jich bylo 153, ale síť se neprotrhla, ačkoliv jich tam bylo tolik. Pojďte a jeste. Nikdo z učedníků se neodvážil zeptat, kdo jsi. Věděli, že to byl Pán. Ježíš rozlomil chléb a rozděloval ho mezi nimi. Právě tak ryby. To bylo potřetí, kdy se Ježíš svým učedníkům ukázal od té doby, co vstal z mrtvých. Poté, co pojedli, řekl Ježíš Šimonu Petrovi: Šimone, synu Janův, miluješ mě víc než ti zde?
Ano, pane. Ty víš, že tě miluji. Pečuj o mé beránky. Po druhé se ho Ježíš zeptal: Šimone, syne Janův, miluješ mě? Ano, pane. Ty víš, že tě miluji. Veď mé ovce. Po třetí se Ježíš zeptal: Šimone, synu Janův, miluješ mě? Petr posmutněl, protože se ho po třetí zeptal: miluješ mě? Řekl mu: pane, ty víš všechno. Víš, že tě miluji. Starej se o moje ovce. Ujišťuji tě. Když jsi byl mladý, sám si se opásával a chodil, kam chtěl. Ale až zestárneš, rozpřáhneš ruce a někdo jiný tě přepáše a povede tě tam, kam nechceš. Těmito slovy Ježíš naznačil, jakou smrtí jednou Petr uctí Boha. Pak mu Ježíš řekl: následuj mě. Petr se otočil a uviděl za sebou učedníka, jehož Ježíš obzvláště miloval a který se ho při poslední večeři zeptal: pane, kdo tě zradí? Když ho Petr spatřil, zeptal se Ježíše: pane, co se stane s ním? Když budu chtít, aby žil dlouho, co je ti potom? Následuj mě. Proto se v obci rozšířila pověst, že ten druhý učedník nezemře. Ale Ježíš neřekl, že nezemře. Nýbrž, pokud budu chtít, aby žil tak dlouho, než opět přijdu, co je ti potom? To je tento učedník, který dosvědčuje všechno, co stojí v této knize. On sám to sepsal a my víme, že říká pravdu. Je ještě mnoho jiného, co Ježíš učinil. Kdyby mělo být všechno sepsáno, domnívám se, že by celý svět nemohl pojmout knihy, které by pak musely být sepsány. Apoštol Jan řekl, že smysl tohoto evangelia je ten, abychom uvěřili, že Ježíš je syn Boží. Sepsáním o něch událostí nás Jan nabádá, abychom uvěřili v Ježíše, který zemřel za naše hříchy na kříži. Neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Říkám vám pravdu. Kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný. A život věčný je v tom, když poznají tebe, jediného pravého Boha, a toho, kterého si poslal, Ježíše Krista. Tato jsou ale zapsána, abyste uvěřili, že Ježíš je Mesiáš, Boží syn, a abyste skrze víru měli život v jeho jménu. To znamená dvě věci. Musíme souhlasit s Ježíšem, že jsme zhřešili proti Bohu a udělali v našem životě chyby, ať už se nám zdají jakoliv velké. A musíme věřit faktu, že Ježíš zaplatil za naše hříchy smrtí na kříži. Smrtí, kterou jsme si zasloužili my. A když to uděláme, Bůh nám dá darem věčný život. Když byl apoštol Tomáš konfrontován s touto realitou, mohl jedině odpovědět: můj Pán a můj Bůh. Avšak nyní, pokud souhlasíte, můžete žít v míru s živým Bohem,
stačí říci následující vyznání. Vyznávám se, že jsem zhřešil proti dokonalému Bohu. Vyznávám se, že Ježíš zaplatil za mé hříchy smrtí na kříži. Věřím, že Ježíš zaplatil za mé hříchy, abych získal život věčný a stanul před Bohem, mým pánem a Bohem.